Takže přátelé, jakožto LTV, jakožto silně politická news agentura, jsme uspořádali, jak můžete vidět, naprosto obrovský protest před severokorejskou ambasádou pro osvobození severokorejského lidu a aby konečně odhalili kočkoholčičí prototyp Kim Jong-una, který víme, že schovávají v laboratoři. Mávej. Tak si můžete všimnout, tento protest je absolutně masivní. Očekáváme, ano, je tady opravdu masa lidí. Ještě víc trošku. Co zvládneš? Takže přátelé, jsme se přesunuli z velvyslanství KLDR na Staroměstské náměstí. Jsme tady na oslavách Dne vítězství. Bude to zajímavé. Máme tady nějaký pěkný petiční stánek. Petiční stánek. Kde pan pražský pérák. Možná koněv, ty vole. Konín. No, ano, konín. Žen, co máte nervy, chlapci. No jo. My to máme hroznou zábavu. Koukám, pořádá víc lidí. Je tady i můj oblíbený Pluk Svatopluk. Ještě to nezačalo oficiálně, ale jestli můžete podívat, už se to chystá. Máme tady security, profesionální SBS-kár, hej, tutaj, že to je žurnalistika. A máme tady maršála Sovětského svazu Ivana Štěpanoviče Koněva. Jeho socha, která byla nedávno strhnutá, zase k tomu Moskva měla blbý kidy, tak jenom jakože, ne bro, nebudeme tady oslavovat jako hajzli. Máme nejmodernější ruský tank, který půjde na SVO, jo. Má to plazmový kanón. Toč ty svatojiřské stužky, jo, prosím tě. Já si dovolím upozornit, že tady tyhle samé stužky doteďka nosí i některé části ruské armády, třeba VDV. Postproduční Šimon, a jenom bych chtěl upozornit na to, že ty samé stužky nosilo VDV, který kolem Irpinu a Buči páchalo ty největší prasárny, co za celou válku prostě kdokoliv předvedl. Takže jestli vám přijde morální tyhle stužky nosit, tak se nad tím prosím zamyslete. Pane, prosím vás, můžu se vás zeptat, proč máte tu svatojiřskou stužku? Nevadí, že točíme? Nevadí. Proč máte tu svatojiřskou stužku? Jelikož můj praděda bojoval se sovětskou armádou a osvobodil tuhletu zemi. No dobře, ale tak není to trošku takový jako blbý, když vzhledem k tomu, co teďka Rusové dělají na Ukrajině a nosí tyhle identické stužky? A víte, že tyhle identické stužky se nosí už třeba 100, třeba 500 let už existují tyhle ty stužky. No tak jasně vím o jich. No jasně vím, ale tak jestli to není trošku blbý vzhledem k tomu, když to nosilo speciálně VDV, který páchalo jako neskutečný svinstva jako v Irpinu a kolem Buči. A já jsem někdo z VDV a z Irpinu a z Buči? Tady do toho zase vstoupím. Ten argument nebyl o tom, jestli jsi nebo nejsi někdo z Buči. Ten argument byl v tom, že ty používáš ty samé symboly, jako používá teďka VDV. No to ne, ale takže používají ten samý symbol, tak jestli to není trochu takový jako... No a buddhisti mají taky stejný symbol jako hákový kříž a vadí vám to? No tak to není úplně stejný. No a tohle taky není úplně stejný. No taky je to jako 1:1 ta páska. To je jedno. Nejedno to fakt není, používat ty samé symboly, jako váleční zločinci fakt jedno není. Tohle, co děláte? Co děláme? Můj táta byl Buchenwald a Saxon v Řebníku. Vy si tohle mluvíte? Proč jste ukradl brýle své manželce? Ne. To jsou manželky, jsou tam krystalky a je to červený, to je pro manželku vaši. A to nevadí. No, Já kradu? Vypadáte v tom trošku jako transka. Vy jste Urážet teda... byste ho nemusela teda. Já ho neurážím, já říkám, jak vypadá. Hej, hovado. Vy jste přece ty lepší, tak neurážejte. Tady tou tyčkou na mě? Ne, nedělejte to. Byl lightsaber fight jak ve Star Wars, akorát s holem. No tak se odstěhujte do Ruska. Víte? Odstěhujte do Ruska. Tak půjdete do Osvětí. Já jsem tam byla. Buchenwaldu. Já jsem tam byla. V Řebníku. Buchenwaldu. A můj táta tam byl 2,5 roku. A poznal jsem lidi, kteří tam byli 5 let. Už je to tady! Je to tady! Hurá! Ruská orlice! Hurá, žab. Sláva Ukrajině, herojem slava! Fašist! A to jste ví? Yes! Fašist! To je taktické osvícení.
veze předu, ty. Můžeme krátký interview. Takže vy děláte parodii na KTV Live? Ano, akorát vlastně pro nás Liptardy. Jo, takhle. Tak to a máte taky firmu, kam jezdíte se schovat v noci na firmu? To bohužel ne, ani teda nevlastníme plynové zbraně, se kterými bychom mohli vyhrožovat. Tak to je hezké, to je hezké. Tak já jsem rád, že jste přijeli z takové dálky. Zdravím všechny, ty jsi prezidentka teda LTV Live? Ano, ano. Ano, tak to zdravím prezidenta, editora, stříhače a všechny v jedné osobě. Doufám, že pan Smeta bude rád. A zeptám se, taky řešíte kauzu záchodku v Havířově? A ještě si toto k nám bohužel na vzdálené kraje Moravy nedostalo. Oh, brother, this guy stinks! Běžte za holkama na rande, radši místo šaškáren. Ale no tak. Držte se. Ano, zkuste. Ano. A teď začne válka v momentě. Ne, mě to sere tohleto už. Já už. Stát přemýšlí projdu. Jseš najít, když vám No ne, ale já nevím, jestli jste Víte, co by se zasloužili? Lopatou přes držku. Potom ručí, co jste udělali pod zemle stát? Jež do prdele. Fašistický znak? Není. Je to fašistický znak a vše. Mě nemusíš natáčet, já to nemám rád. Nemusíš natáčet. Tak v tom případě já se nám... Ale to je znak Kyjevské Rusy. A kdyby si opravdu viděl, jak ta válka začala v roce 2014, Ano, tím, že Rusáci jsou... hovno, do koho napadnul, jak to upálili lidi v Oděse. Můžu vám říct, kluci, vy jste mladí ještě, opravdu. Ne, počkej, ne, kluci, opravdu, učte se Ale historii. já se učím. Učte se historii, neznáte tu historii, kluci. Opravdu. Známe ji. Hele, žiješ v naší zemi, v naší krásné české zemi. A jestli chceš s prominutím, aby tady zpátky, až budou si Ukrajinci vrčet, tyhle a zaberou nás a tak dále. Zabírali Ukrajinci. Ne, kolik je tady dneska? Takže přátelé, já doufám, že se vám po dlouhé době líbilo tohle video. Nezapomeňte nám dát odběry na všech sociálních sítích a mějte se pěkně.